Hollywood Classic Entertainment uvádí. Pane Blackwoode? Pane? Pane Blackwoode, já... Promiňte, zvonil jste? Pojď dolů. Promiň. Promiň. Neviděla jsem na schody. Donutili mě. Neviděla. Jestli chci zase vidět své dítě, musím. Pane Blackwoode. Pochopte mě. Pěkné zoubky. Krásné zoubky. Výkupné za syna. Ano. Já přinesl jsem vám ještě něco k jídlu. Ne, nejsou to dětské zuby, jak jste chtěli, ale prosím, přijměte je jako výkupné. Já teď nic lepšího nemám. Dokonce to jsou i mé vlastní, vidíte? Mé vlastní. Vraťte mi mé dítě. Tak to si zůstaneme. Zůstaneme.
Cinku! Cinku! Pizza vieja! Nebojte se tmy. Za několik minut budeme přistávat na letišti. Už přistává. S dovolením? Co myslíš? Není to moc? Ne, je perfektní. Jako ty. A tady je. Sally. Páni. Ty jsi ale vyrostla. Ty už jsi úplnej obr. Tati, nech toho. Já vím, jsem hlupák. Ahoj. Dobrý den. Tak tady. Díky. Sally, tohle je Kim. Kim, Sally. Ahoj, Sally. Moc mě těší. Miluji tě, miluji tě. Díky. Vyfotíš nás? Máš foťák? Rád tě vidím. Ano, všem, co teprve vstávají. Všechno v pořádku? Právě dohrál jeden z největších hitů legendárního Freddieho Mercuryho. Cítíš ten vzduch? Lepší než smog v LA, ne? Od Elfna Johna. Ale ještě předtím vám zopakuji naši dnešní anketní otázku. Zajímá mě, jestli byste raději bydleli na kraji města nebo přímo v jeho centru. Já osobně si myslím, musím zavolat mámě. Na kraji. Ale kdo ví? Jen jedničku a voláš. Už dovezli podlahy, ale jak prší, tak se bojím, že navlnou. Tak je dejte do garáže. Sally, pozdrav pana Harrise. Moc mě těší. Pojď se podívat na dům. Pane Harrise, prosím vás. Myslím, že to půjde opravit. V pohodě.
Líbí. Divně to tu voní. Předtím to bylo horší. Všude byly plesnivý noviny, taky mrtví holuby a hovinka. Hodně hovínek. Ty, Jacoby, pane Jacoby? Ahoj, Michel, promiň. Já nevím, chviličku. Podíval se na ty fotky? Taky ráda kreslím. Tady pracuješ? Ne, Sally, bydlím tady. Jsem designérka. Víš, co to je? Jasně, že víš. Vidíš všechny ty malby zvířat? Namaloval je Emerson Blackwood, muž, který tu kdysi žil. Byl to známý malíř zvířat. Hele, Sally, podívej. Chceš to zkusit? Co to máš? Našla jsem to. To je moje. Je to po mé babičce. Když jsem byla malá, máma mi to dala. Máma taťkovi dala mě. Sally, mrknem se na pokoj? Myslíš? Kim a já jsme se na něm nadřeli. Podívej na tohle. Je pěkný, ne? No, v noci je to lepší. Jak dlouho tady budu? Co ti řekla máma? Řekla, že jedu na návštěvu. A zabalila mi všechny šaty. Ona ti nic nevysvětlila? Ne. Sally, já s mámou jsme si o tebe dělali starosti. Myslela, že se cítíš smutně a že se mnou o tom budeš mluvit. Mysleli jsme, že ti změna možná prospěje, že sem klidně můžeš přijít bydlet se mnou a s Kim, než opravíme tenhle dům a prodáme ho a pak se můžeme přestěhovat, kam budeš chtít. Sally? Otevři dveře. No tak otevři. Oženíš se s ní? To je mezi Kim a mnou. Máma říkala, že se ti líbí, protože je mladá. Ale není. Je stará. Sally. Otevři mi. Otevři dveře. Sally, prosím tě. Hele, já vím. Já vím, že je to těžké. Měla jsi dlouhý let. A je divné být v novém domě. Chci jít do postele. Dobře. Sally, vyčisti si zuby. Byla bys strašný hráč pokru. Žehlíš to tričko aspoň už půl hodiny. Asi se jí nelíbím. Neber si to osobně, je taková ke všem. A co to bere za léky? Heterol, myslím. Ježiši. No, to je její matka. Ta ženská dává léky i psům. Takže, co Jacoby?
Jeho sekretářka říkala, že se na ty fotky ještě nepodívá. Má je už týden. Já vím, ještě máme šanci, až přijde na večeři. Měl by nás dát na obálku. Ano, to by měl. Předloni tam dal Spencerovu renovaci a ty jsi tady udělal zázraky. My jsme tady udělali zázraky. Není to jenom mě. Děkuju. Ty jsou nové? Ano. Úžasné. Jestli se dostaneme na obálku Architect Digest, nebudeme potřebovat další půjčku. Víš, co mi řekla tvoje dcera? Co? Říkala, že tvoje manželka ti ji dala. Děti říkají spoustu hloupostí. Dnes to prostě nemohlo být horší a cítím se jak zákeřná macecha. Zákeřná a strašně stará. Na to stáří nezapomíne. Taky jsem si říkal, že už vypadáš zastaralý. Jo. Jo. Plyšový medvěd, co jsem si ale myslela. Ale no tak, líbil se jí, viděl jsem ho v pokoji. Na posteli? No, nad ní visel na šňůře. To je v pohodě, dobré znamení. Co ty na to? No, je to skvělý. Neviděla Sally? Jo, je na lavičce. Sally!
Tady to není pro tebe vůbec bezpečné. Ale, to co jde? Je v pořádku? Držte ji dál od domu. Mohla by tu někam spadnout. Nic jsem neudělala. Jsou tady jámy, staré studny. Pro dítě je to tady moc nebezpečné. Pan Harris má pravdu, jeho dědeček tady pracoval. Neměla bys tady být. Našla jsem sklep. Nic takového tady není. Klid, Harris, si vezmu. Pořád. Je tady. Přímo tam. Víte, tomuhle domu se neříká padlý mlýn jen tak. Angličani tady měli mlýn a ten se propadl do jeskyně. Proto všechny domy v okolí nemají sklepy. Tenhle má. Podívejte se na tohle. Pro dítě to tady není bezpečné. Podívejte. Vidíte? Říkala jsem, že to tu je. Věřili byste tomu? Je to určitě duté. Donesu nářadí. Určitě to chceš udělat. Jistě. Žertuješ? Tohle se opraví raz, dva. Raději ustup. Pane Hrste, já... Kam si dal ty staré klíče? Jsou v šupleti v tvé kanceláři. Dobře. Podívej. Buď opatrná, Sally. Dobře. Dobře? Jak to, že nám to uniklo? To je okno ze zahrady. Všechny ty malby a staré barvy, je to prostě úžasné. Alexi, podívej. Harrisi, věděl jste o tom? Tohle místo není bezpečné. A zvlášť ne pro děti. Pořádku, ohlídám ji. Tady musel Blackwood pracovat. Našla jsem další dveře. Podívej se na ty náčrty. To je asi jama na popel. Jo? Je zadělaná. Tyhle jsou úžasné. Tak stačilo. Jdeme se lidi. No tak, Sally, pojď. Sally, pojď. Je to pro tebe jako vzácná hrobka, že? A proto tu nesmíme na nic sahat. Může to být moc cenné.
zpátky. Řekli jste, že to půjde. No tak, jak dlouho už se známe? Napíšu vám vše. Vydržte. Ano, přesně tak. Ano. Ah, tady jsi. Myslela jsem, že upečeme koláčky. Slíbila jsem paní Underhillové, že neuděláme vinec. Ne, díky. Co tam máš? Panenku, a věci na kreslení. No, myslím, že mi to seseli zase nevyšlo. Jak vypadáte? Počkejte chvilku. Máme tolik děti. Děti, které jsou jako ty. Celý. Celý? Co tady děláš? Něco jsem zaslechla. Nasi potkany. Pojď, bude večeře. Byl to hlas. Takže mluvící potkan. Ne, poslouchej. Ne, nic. No tak jdeme. Zapomněla jsem batoh. Tak si pospěš. Celý, pojď už.
Tyhle budou zítra, ostatní do dvou týdnů. A co třeba ten jantarový nábytek? Barva je mnohem teplejší a je levnější. Já vím. Ty nemáš hlad? Celi. Nejíš rýži? Paní Andrhilová udělala jablečný koláč. V koláči je lepek. Máma říká, že je špatný na soustředění. Ale no tak. Koláče jíš a o soustředění se starej zítra. Máma říká, že žádný lepek. Co ti to říká za hlouposti? Nechceš kakao? Ne, počkat, já něco to by uvařím. Nešlo. Seli sněz to, nebo běž i hned do pokoje, jasný? Dobrou noc. Co? Na tebe tohle zabíralo? Ona zkouší, co vydržíme, to děti dělají. Kdo je tady rodič? No já zjevně ne. Ale tak jsem to nemyslel. Ne. Máš pravdu. Nejsem rodič. Hele, tohle už jsme probírali, ne, pamatuješ? Ne, ty jsi to probíral. Asi tedy nejsem připravená být něčí matkou. Ale no Přenesla jsem se přes své dětství dost těžce na tož, abych řešila cizí. Pomůžeš mi s ní, prosím. Chápu, že je to špatně načasovaný, ale nemáme na výběr. Nemůžu jí poslat zpátky. O to já tě ale vůbec nežádám. Jablečný koláč. Děkuju. Haló? Ahoj, Alexi, Joan. Ahoj, Joan. Dáš mi Sally? Nedám. Proč? Protože spí, máme tu o 3 hodiny víc. Proč jsi neřekla, že tady se mnou bude bydlet? Přece jsme o tom mluvili, já se tě ptal, jestli jí to mám říct já. Nemohla jsem jí to říct, pochopně. Ty jsi jsem chtěla dát. To mluvíš se mnou? Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Kde je má panenka? Kdo jste? Kamarádi? Kde jste? Kde jste? Co jste zač?
Já mám jídlo. Jak vás uvidí? Neublížím vám, slibuji. Celý? Co tam děláš? Hledám panenku. Co hledáš? Svoji panenku. A? No a tak milujete? Co medvídek? Ne. Milujete. To je dobrý. Aha. Vypadl ti zub? Ten není můj. Našla jsem ho. Našla? Tady v domě? Ano. Aha. Můžu zavolat mámě? Ne, už je pozdě, už asi spí. Neměla bys to tady nechávat, není to hygienické. Co ta lampa, mami? Nech je rozsvíceno. Tak dobře, tak pěkné sny. Jo, Sally, uděláš mi laskovost. Zkusíš se trochu s přátelickým. Ano. Děkuju. Kim, neviděla jsi mojí břitvu? Odcházíme za 5 minut. Dobře, neviděla jsi. Vem si moji. 5 minut. Ne, 2. Moje šaty. Sally, chci se s tebou hned teď promluvit. Sally, já nemůžu uvěřit tomu, že si Kim rozřezala šaty. Neudělala jsem to, přestaň lhát. To se nedělá, navíc to bylo nebezpečné. Mohla si se pořezat. Čím si to udělala, mou břitvou? Ukaž mi ruce. To je moje. Co to je, odkud to máš? Chci jít domů. Nemůžeš jít domů. Pust mě domů. Mrzí mě to. Nic takového ještě neudělala, asi je nějak naštvaná. Ne, tak. Alexi, to není hněv, to je strach. Už musíme jít. Paní Andrihilová, s kým máme schůzku s historickým spolkem, vrátíme se odpoledne. Sally, my jdeme pryč. Ve všem poslouchej paní Andrihilovou. A popřemýšlej, co mi pak řekneš, ano? Jste tady? Rozřezali jste Kim šaty? Máte tatínkovu břitvu? Musíte mi říct pravdu. Když chcete být kamarádi. Nezlobím se. Se nezlobí. Ale oni se zlobí. Oni tě nechtějí. Oni tě nechceme. Ale my tě chceme. Ale my tě chceme. Pojď dolů.
bolí. To bolí. Nás to bolí. Nás to bolí. To bolí. Nás to bolí. Říkali jste, že jste hladoví. Chcete rozinky? Proč to světlo? Vidíte? Lahodné. Udělali jste něco zlého? Odpovězte, jestli chcete být kamarádi. Sally. Co děláš tady dole pod mě? Mluvila jsi s někým? Je tady s tebou někdo? Ne. Jsem tady sama. Nikdo tady není. Proč nej? Běž pomoct paní Underhillové. Udělat oběd. Běž, utíkej. Hned teď. Nahoru, rychleji, utíkej. Nic. Pomoc! Dívej se. Slyšela jsem ho křičet. A zvuky. Říkal něco? Ano, říkal, abych šla pryč. Byla tam strašná tma, musel zakopnout. Pane, co se stalo? Harris. Zaměstnával jste pana Harrise? Ano. Stala se nehoda. Jste v pořádku? Co se kde stalo? Je stalo? Promiňte mi, ale viděla ho. Kde je? Já jí chtěla zakrýt oči, ale bylo pozdě. Kde je? Je v zahradě. Je mi to moc líto. Sally? Ahoj.
Bojíš se? Chceš si promluvit? Pan Harris zemřel? Ne, Sally. Bude v pořádku. Můžu ti něco ukázat? Tuhle část zahrady mám nejradši. Blackwood měl přírodu rád. Tyhle ryby si dovážel z Japonska. Stejně jako my. Říká se jim koi. Prý jsou kouzelné. Jezevci, když loví, si jich v bahně nevšimnou. Kvůli jejich světlým barvám. Tím jsou tak zvláštní. Ale také mnohem zranitelnější. Musí být silné. A ty taky, Sally. Těch šatů jsem se ani nedotkla. Přísahám, ani jsem se jich nedotkla. Nedotkla jsem se jich. Sally. Nedotkla. Vážně, přísahám. Já... Ty šaty mě nezajímají. Nevím přesně, řekl bych 1804, ale je to špatně vidět, je pořádně odřená. Měli bychom prohledat Blackwoodův ateliér. No, tam dolů se mi zrovna moc jít nechce. Bojím se o nikým. Není to bezpečné. Mami! Zlato, to jsi ty? Jak se máš? Můžu jít domů? Chceš jít sashimi, Stuarte? Dám si sashimi. Nelíbí se mi tady. Chceš co? Zlato, netrap se. Je to tam určitě moc krásné, jen si musíš zvyknout. Ale je tady zima. Co? Cože, má postel je velká. Srdíčko. Asi budu nemocná. Nebudeš nemocná. Zlato, chvilku to potrvá, než si zvykneš. Budeš v pořádku. Uvidíš, že si brzo zvykneš, slibuju. Stuarte, musím jít, Zlato. Máma musí jít. Uvidíme se brzo. Ahoj. Nechoď pryč. Co se děje? I když spím. Nikdy nezasínej. Budu tady s tebou.
Sally, co se děje? Co se děje? Nechci, aby sem ještě chodili. Kdo, Sally? Ty malé věci. Žijí ve sklepě, dali mi tu stříbrnou minci. Prý se se mnou chtějí kamarádit, ale jsou strašní a zlí. O, Sally. To byla jenom noční můra. Ne, to neříkej. Už je dobře. Můj medvídek. Podívej, co s ním udělali. Tvůj tatínek mi říkal, že nejraději maluješ. Kéž bych to uměl. Kreslení je lehké. Ostatní děti neumí kreslit nohy a ruce. Když říkáš ostatní děti, myslíš, že jsou jiné než ty? Doktor od mámy se ptal stejně. A co jsi mu řekla? Dobře. Začneme s něčím lehčím. Jaká je tvá oblíbená barva? Je to fialová? Černá. A ta malá stvoření, co jsi viděla? Co jsou zač? Skřeti. Nebo trpaslíci. Strašidelní? Říkala jsi, že znají tvé jméno. Mluví s tebou? Ano. A co říkají? Chtějí si se mnou hrát. Jen to? Říkají, že mě rodiče nemají rádi. Můžu už jít? Ještě pár otázek, ano? V tom děvčátku je spousta úzkosti a hlavně strachu. Má hluboko zakořeněné přesvědčení, že je nechtěná. Myslím, že to je důvod jejich fantazií. Říkala, že našla malý talířek se zuby někde tady dole v krbu. Ano, našla zub, ale to nic neznamená, ne? No, vytváří si kolem toho ty své pohádky. Vrásky, pazoury, desáky, všechno to důkladně popsala. Její imaginární svět je vymyšlen tak dopodrobna, ještě nikdy jsem něco takového neslyšel. Tak co budeme dělat? Pro začátek bych zkusil silné léky. Vyžádám si její kartu od doktora v LA a potom si domluvíme sezení, ano? Ano, dobře. Zatím vám dám něco, aby lépe usnula. Přijdem pozdě. Nevěřím tomu. Jestli tohle nevyřešíme, nedostaneme včas obrazy ani nábytek. Zapomněli jsme pozvánky pro historický spolek. Víš, možná bychom měli tu večeři odložit. Kým je to architekt Digest, musíme dostat dům na obálku. Já vím. Pokud ne, moje kariéra je v čudu a já ten dům vím. Nikdy neprodáme. Rozumíš tomu, vůbec, sakra? Co se tam děje? Co, Harris, to byla nehoda. Mluvím o Sally, ta stvoření. Ty jsou v její hlavě, Kim. Ale pro ni jsou opravdová, nezáleží, jestli vidíme my. No tak. Tak uklidni se. Já jdu pěšky. Bude to rychlejší, uvidíme se pak. Nevím, jestli bude při vědomí. Je pod silnými sedativy.
Pane Harrisi, vím, že je to pro vás těžké, ale musím to pochopit. Musím vědět, co Sally viděla, abych jí mohla pomoct. Už je pryč z domu. Ne. Pryč. Ona musí odtud okamžitě pryč. Proč? Proč byla ta místnost zazděná? Dědeček. Váš dědeček ji zazděl? Ano. Proč? Potom... Co? No tak po čem? Blackwood. Co s Blackwoodem? Číslo 1134. Veřejná knihovna. Dostaňte ji pryč z toho domu. Promiňte. Mohu vám pomoci? Hledám knihovníka. Číslo 1134. Emerson Blackwood. Zvláštní vydání. Vteřinku. Pojďte za mnou. Ani si nevzpomínám, kdy je naposledy někdo chtěl. Jsou nádherné. Jsem designérka, pracuji v Padlém mlýně. Páni, tak to je mi ctí. Osobně si myslím, že Blackwood předčí Obendona. Našli jste jeho fresky? Fresky? Kde? Údajně v jeho domě. Řekněte, až je najdete. No, je to celkem ironické. Vážně. Zatvrzelý realista. Někdo, kdo trval na tom, že bude kreslit jen přírodu a udělá tohle na konci svého života. Četla jsem o Blackwoodovi všechno, ale tyhle jsem nikdy neviděla. A neuvidíte. Rodina je darovala knihovně, ale nikdy nesmí být publikovány. Můžu dostat kopie? No, uvidím, co se dá dělat. Vrásky, pazoury, tesáky. Slyšela jste o Makenovi? Arthur Maken. Velšan. Věřil v lid z Křetu. Tyto starodávné bytosti z podzemního světa tu žili dřív než my. Blackwood ho často citoval. Tady, tento řádek, tady. Jeden život musí být uzbud. Tyto příšery ho musí vzít vždy, když se vynoří, aby doplnili své řady. Většina z nich se krmí především kostmi a hlavně zuby malých dětí. Pak nastalo příměří, jakási domluva mezi papežem Silvestrem II. A těmito bytostmi v roce 999. Výměnou za lidské zuby
nechávali pod polštářem stříbrné mince. Tady. Tohle je poslední známá kresba Emersona Blackwooda. Provedená těsně před jeho zmizením a ztrátou jeho dítěte. Jeho dítěte? Blackwoodův jediný syn zmizel. Ztratil se. Blackwood sám zmizel krátce na to. Beze stopy. Díky bohu, že už jste doma. Kde je? Dala jsem jí do postele. Vůbec nepřestávala křičet. Sally? Tady dole není. Myslím, že utekla. Už to udělala. Jednou se snažila jít sama do LA z rodinného domu v Bostonu. Nedivil bych se, kdyby to udělala znovu. Dnes jsem navštívila Harrise. Blackwood měl syna. Věděl jsi to? Ale v 8 letech zmizel. A Blackwood pár dní po něm. Proč mi to říkáš? Hodně z toho, co Blackwood napsal před smrtí, se podobá tomu Selinu příběhu. Skřeti a další příšery. Kim, neříkej mi, že tomu věříš. V tom sklepě se stalo něco strašného. Musíme odtud pryč. Chci být od toho domu miliony mil daleko. Dal jsem do toho baráku i poslední cent, jasný? A ty říkáš, abychom šli pryč? Já uznávám, že moje dcera má problémy. Dobře, díky. Všichni to víme, ale nezahrnuj do toho příšery z podzemí. Tady je. Pojď, Sally, nastup si.
Sally, prosím. Jen dnes a po večírku si promluvíme, ano? Čtyři, tři, dva a jedna. Hotovo. Po večírku tě odsud dostanu. Ať se děje cokoliv. Sally? Ne, vzala jsem to jim. Tohle mít nemůžeš. Ukradli to. Nerozumíš tomu. Musím se bránit. To tedy rozhodně prosím. Ne. Prosím. Nikdo mi nevěří. Sally, já ti věřím. Můžeš mi říct cokoliv, vážně úplně cokoliv. Nemají rádi jasné světlo. Ty bytosti. Vážně? Tak to mám nápad. Pane Jacoby, jsem rád, že jste... Alexi, říkejte mi Charles. Charles. Má žena Evelyn. Zdravím, Alexi. Těším je. Pojďte dál. Ten dům vypadá absolutně fantasticky. Odvedl jste dobrou práci. No, děkuji. Můžeme se porozhlédnout? Ještě o to tady jde. Foaje, samozřejmě mahagon od stejného obchodníka z Londýna, od kterého nakupoval i Blackwood. Funguje od roku 1865 a tady je byl od památkářů. Sally, ne každý se rád fotí, jasné? Tak, Alexi, kde je Kim? Myslím, že je nahoře. Jděte zatím do knihovny, vezměte si drink a já za chvíli přijdu. Kim, co se děje? Její kresby jsou přesně jako ty Blackwoodovy. Ano, nejspíš viděla tvoje fotky a kopírovala je. Ne, to tedy ne. Kim, prosím, Jacobyovi jsou tu. Alexi, je to tvoje dcera. Já vím. Tohle je vážné. Jen proto, že to popíráš, ještě neznamená, že se to neděje. Kim, já přece nemůžu... A promiňte, pane Hrste, kdy máme podávat večeři? Za 10 minut. Prosím tě, Kim, všichni čekají. Pojď dolů a promluvíme si o tom později. Ne. Mám důkaz, podívej. Teď ne. Prosím. Teď ne, no tak. Vítejte všichni. Prosím, posaďte se. Pokud smím říct pár slov přátelům padlého mlýna, velkým či malým, děkuji, že tady dnes večer jste. Pro nás to hodně znamená. Každý aspekt rekonstrukce podléhal přesným specifikacím a materiál, který jsme použili, byl stejný jako v původní konstrukci domu. Včetně dřevěného obložení, kuchyně, dokonce i proces lakování toho všeho. Na to jsme s Kim hrdí. Jsem si naprosto jistý, že při široké škále vaší odbornosti oceníte důraz na tyto detaily. Ano. Umění, které vidíte na stěnách, dokonce nábytek, na kterém sedíte, to všechno bylo pečlivě vybráno, aby se to co nejvíce podobalo originálům, případně se původní předměty renovovaly. A myslím, že to skutečně reprezentuje podstatu Blackwoodovy kolekce. Myslím, že jsme odvedli dobrou práci, takže děkuji vám všem, kdo jste nám pomáhali.
a samozřejmě čestnému hostu Charlesi Jacobi. Váš podíl v našem projektu není zanedbatelný. Děkuji vám nejen za vaši inspiraci. Rádo se stalo. A konečně se dostávám k domu samotnému. Nechť obnovený a krásný žije dlouho a prosperuje. Myslím, že ne všem se zalíbilo dnešní menu. Co tam dělá? Co se stalo? Co se děje? Sally! Sally! Tati! Tati! Tati, jsou tady! Sally! Sally! Sally, podívej se na mě, podívej se na mě, podívej. Fotka. Vyfotila jsem je. Myslím, že dnes skončíme. Asi ano. Už je dobře, už je dobrý. Alexi, můžu s tebou mluvit? Já prostě...
prostě netuším, co mám dělat. Miluju svou dceru Kim. A miluju tebe. Taky tě miluju. Měli bychom jít, že? Dojdu pro Sally. Jdu pro auto. Prosím, dej to do auta. Dobře. Zlata? Kam to jedeme? Jedeme do hotelu, do města. Dostaneme tě odsud. Alexi? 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 Pojď s námi.
Utíkej! Ne! Běž, jasné! Ne! A co ty? Tati,
Dál nechoď. Miluji tě, Kim. Musíme bojovat. Ano, bojovat. Půjdeme hlouběji a počkáme. Ano, počkáme. Zapomenou a přijdou další. Kdy přijdou? Brzy. Ano. Máme všechen čas na světě. Ano. Všechen čas na světě. V českém znění Petra Hobzová, Martin Stránský, Viktorie Taberiová, Tereza Bebarová, Jana Postlerová, Bohdan Tůma, Tomáš Juřička, Bohuslav Kalva, Aleš Procházka, Marek Holý, Kateřina Lojdová, Petr Pelcer, Nikola Votočková, Lucie Juřičková a další. Produkce Zuzana Špeciánová. Překlad a dialogy Ivan Kotmel, agentura K. Zvuk Miloš Sommer. Režie českého znění Karel Novák. Pro Hollywood Classic Entertainment vyrobilo studio Soundwave v roce 2012.